Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je politolog, profesor Oskar Krejčí. Oskare, vítej. Jsem rád, že jsme se po delší době zase domluvili na pořadu, protože jsi hodně vytížený člověk. A takže ti přeju opravdu dobrý večer a těším se na naše povídání. Také všechny zdravím a také přeji, abyste se s náma nenudili. Tak máme v poslední době velké změny, co se týče geopolitiky. O tom jsme se tady už bavili s jinými hosty, ale ne s politologem. Amerika nebo Spojené státy ztrácí svoji hegemonii, aspoň po hospodářské stránce. Přebírá to Čína. Čína zase ztratila hegemonii, co by nejlidnějšího státu, a převzala to Indie. Máme tady dvě ohniska válečných událostí, které ovlivňují ten geopolitický svět. Oskare, jak vidíš ten vývoj toho světa, nejdřív si máme svět, potom Evropu, toho světa, který by mohl podle tvého názoru přijít? Takhle, já začnu z toho, co ty si vlastně řekl, jenom to trošku zkonkretizuju. My tu máme vlastně během jedné generace dvojí velký geopolitický zlom. Ten první, to byl okamžik, kdy se rozpadl Sovětský svaz, nebo byl rozpuštěn Sovětský svaz, aby jsme drželi se přesnější terminologie. A najednou jsme měli místo bipolarity hegemonistické uspořádání. Měli jsme tu stát, mám na mysli bezkonkurenční ekonomicky, vojensky, vývající ideologie, mluvilo se o konci, dokonce liberálové na celém světě, to znamená nejen my tady v Praze, ale i v jižní Africe a řekněme v Malajzii. Takže to ten okamžik originální. No ale ještě, jak říkám, během jedné generace najednou ta hegemonie se dostala do obrovské krize. První zlom je z roku 2016. To Mezinárodní měnový fond poprvé ohlašuje, že hrubý domácí produkt měřený paritou kupní síly čínský je větší než americký. V 16. roce. V roce 2016. Ano, ano. Takhle. Číňané sami, když o téhle věci mluví, tak vždycky říkají, důsledně to opakují, že jsou druhou nejsilnější ekonomikou na světě. Nikdy neřeknou první. Záleží na tom, jak to počítáte. Ta parita kupní síly je přesněji převoditelná do mocenského potenciálu. Proto já tenhle údaj mám rád. Prostě důležité je, co za ten dolar koupíte. Evidentně toho v Číně nebo v Rusku koupíte víc za dolar než ve Spojených státech. A druhý zlom byl přibližně v roce 2014, kdy se Rusku podařilo obnovit jádro svého strategického potenciálu a ta hegemonie USA v oblasti vojenství skončila. To je najednou stuměl obnovenou strategickou rovnováhu. Bez strategických zbraní, nechci to dál rozebírat. Takže najednou tu vidíš, že tu máš druhý zlom. A co je dneska specifické? My vlastně jsme v okamžiku, kdy se to hegemonistické uspořádání transformuje do něčeho. A teď my nevíme přesně do čeho. Hegemon se snaží udržet si své, bývalý hegemon v podstatě, se snaží udržet to své postavení. Číňané podle mého názoru dobře vědí a radí, že v podstatě žádný stát nemůže hrát tu roli hegemona, jakou hrály Spojené státy, řekněme, na konci 90. let. Takový stát neexistuje. Takže bavíme se o tom, jestli se podaří přejít plynule do multipolárního uspořádání, to znamená, že tu budeme mít několik velmocí, které v tom nejlepším případě se dohodnou na uspořádání světa, anebo se budou prát. A také jako varianta té multipolarity by se mohla objevit třeba rozdělení světa, kdy jedna bude fungovat, řekněme zjednodušeně, podle amerických zásad a druhá, řekněme, podle čínských zásad.
Pokud jde o to, že ztratila Čína hegemonii, pokud jde o počet obyvatel, tohle to jsou samozřejmě jenom prognózy. Nikdo to nespočítal. OSN asi už hlásila na základě čínských i indických čísel, že ta pravděpodobnost, pravděpodobně ten nikdo to nespočítá. Oskare, prosím tebe, vypadává signál, nebo vypadáváš, tak já tě vypnu a zkusím znova zavolat, jestli to nebude lepší, ano? Počkej, dej mi 5 minut a já zkusím jiný počítač. No, vydržíme chvilku, protože tady odsud ten signál často vypadává, nebo ten rozhovor. To je zvlášť. No, takže my chvilku vydržíme. A Ne, vypni to na chvilku a já ti zavolám telefonem. Nebo mi zavolej telefonem a já ti zavolám přímo na Skype, jo? Ano, já zkusím nastartovat druhý počítač. Dobře. Tak my této příležitosti, vážení přátelé, využijeme, abych udělal trošičku antré zítřejšímu hostu, protože tady bude pravděpodobně s největší pravděpodobností přímo vedle mě ve studiu náš, a zase je to podle mého názoru, nejlepší europoslanec od našeho vstupu do Evropské unie v roce 2004, protože Ivan David, o kterého se jedná, tak je jediným poslancem za celou tu dobu, to znamená za 20 let, který podává informace o tom, co na nás Evropská unie chystá, co na nás dělá za svinstva, a samozřejmě nemůže obsáhnout všechno, protože to se ani není v lidských silách, ale žádný jiný poslanec toto nedělal. Protože když si vezmeme ostatní poslance, tak mi řekněte, kdy jste slyšeli nějaké i přesné informace od poslanců třeba hnutí ANO nebo od poslanců ODS, ale i dalších, kteří tam jsou. A to už ani nemluvím o europoslancích Pirátů, kteří tam, když už něco tady publikujou, tak je to taková i nesmysl, že se člověk ani nestačí divit. Takže tady bude zítra Ivan David a je na kandidáce do Evropského parlamentu, je na druhém místě, na prvním místě je bývalý europoslanec Petr Mach, bývalý předseda strany Svobodní, který, a já si ho za to velice vážím, který šel se Svobodnými do parlamentních voleb a jako snad druhý politik po Okamurovi se vzdal mandátu a šel do toho klání s čistým štítem. Neuspěl a tím pádem přišel i o mandát europoslance. Ten je na prvním místě a třetím v pořadí je paní Zuzana Majerová, která je předsedkyní Trikolory po ostudném opuštění politiky Václava Klause mladšího, proto opravdu ostudné opuštění politiky, tak se spojili a já jsem to velice přivítal právě Trikolora s SPD a také se to projevilo hned po tom spojení v krajských a komunálních volbách, kdy v podstatě psali i mainstreamová média, že jediným vítězem bylo SPD, protože mělo ohromný, víc jak 130% nárůst počtu poslanců, nebo zastupitelů, abych byl přesnější. Takže ta je na třetím místě. Ivan David umí perfektně anglicky, velice aktivně vystupuje, je tam u spoluposlanců evropských se z té frakce Identity a Solidarita ID, tak je velice oblíben, respektován a uznáván. U těch liberálů je nenáviděn, protože poukazuje na pravdu, kterou tam oni dělají, ty svinstva. Petr Mach, to je totéž, ten už tam byl a byl tam slyšet,
a o paní Majerové, kterou jsem už dvakrát žádal o vystoupení u nás v rádiu. Sice mi to na diskuzi na Facebooku slíbila, ale pak jak si se to nerealizovalo, budu se o to pokoušet dál. Tak o té vím, že učila angličtinu, takže tam je také samozřejmě předpoklad, že nebude potřebovat tlumočníka na ty kuloárová jednání, kde ty oficiální tlumočníci nejsou. Takže uvidíme, já tady budu mít 12. myslím, března, jestli se nemýlím, Okamuru a budu se právě ptát, protože jsem se to zatím nikde nedočetl, kdy zveřejní SPD celou kandidátku, to znamená asi 21 lidí, a z jednoho prostého důvodu, protože vy, kdo nás posloucháte pravidelně, tak víte, z pořadu s Jiřím Kobzou, který tady u nás vystupuje často, že Jiří Kobza dostal nominaci z pražské organizace SPD do Evropského parlamentu. Tak a už zvoní. Už zvoní Oskar. Tak ještě jednou dobrý večer. Tak zatím to funguje. Zatím to nevypadává. Tak uvidíme. Tak Oskare, ty jsi skončil právě tím počtem obyvatel mezi Indií a Čínou. Než... Jenom jsem chtěl říct, že ten údaj se běžně používá, že Čína loni ztratila to své vedoucí postavení, to ztráta, musíme dát uvozovka, že Indie předehnala v počtu obyvatel, ale to jsou jenom propočty, řekněme, statistických variant, které jsou k dispozici z údajů se sčítání lidů, kteří jsou mnohem starší. Žádné nové sčítání. Oskar, jestli tě můžu poprosit, trošičku si stlum mikrofon, já si ti tady radši přidám, aby to neznělo jako ze sudu. Dobře. Jo, tam, to je, když je to přeřvané, tak to je jako ze sudu. No, je to lepší? Tak, ano, je to lepší. Tak, promiň, že jsem... Ten předpoklad je, že když se podíváme na ten medián, že by na konci století měla mít Čína o 400 milionů obyvatel méně, než má letos. Jo, takže ten propočet je velice dramatický. To stárnutí čínské populace je jednoznačné a řekl bych, že vláda s tím bude mít velké starosti. Je to ovšem model, který známe i z Japonska, i z Jižní Koreje. Tam v Jižní Koreji je mimořádně nízká porodnost. Takže ty sociální programy, podle mého názoru, budou připraveny a Čína by to měla zvládnout. Ano, zatímco Čína před časem měla velký, řekl bych, projekt, jedno dítě je ideální, aby se příliš nezvyšoval počet lidí, tak dneška mají problém opačný a navíc, jak jsi říkal, je to velice závažné, takže uvidíme, jak se s tím Čína vypořádá. Ta politika jednoho dítěte, ta byla zahájena až v souvislosti s tím programem reform a otvírání se světu, až za Deng Xiaopinga. Mao Zedong razil heslo, že nemáme moc žaludku, protože máme dvakrát víc rukou. Ano, za jeho panování, abych tak řekl, vstoupil počet obyvatel Číny téměř o třetinu. Takže, takže tam byl obrovský nárůst populační, až potom se to utlumilo. Ta politika jednoho dítěte, a to je důležité zdůraznit, se týkala jenom Hanů. Týkala se národnostních menšin, ale není základem toho poklesu porodnosti. Základem poklesu porodnosti je obdobně jako v Japonsku, obdobně jako v Jižní Koreji, obdobně jako v Evropě, změna životního stylu, znamená dvoukariérní rodina, kdy žena se stává, tak říkajíc, rovnoprávným členem srovnání s mužem, ovšem ztrácí se ten zájem o dítě. Že? Honí se životní úroveň, honí se kariéra a ta rodina se dostává do krize, tradiční rodina. Ono se také hovoří v souvislosti s Indií. Nedávno jsem četl,
vyjádření jejího premiéra, že Indie nastoupila cestu, kdyby se chtěla stát největší a nejsilnější ekonomikou světa. Já vím o tom, že Indie je zemí velkých rozporů. Na jedné straně mají skvělý kosmický program a na druhé straně na těch zapadlých územích, na těch vesnicích se žije jako ve středověku. Jak to ten premiér indický myslel, prosím? To jsou předvolební řeči. Mm-hmm. Takhle, když se podíváš na čísla, zase říkám, pracuju s údaji, které dává Mezinárodní měnový fond, a vezmeš si přírůstek HDP Číny za poslední 3 roky, tak zjistíš, že je stejně velký jako celé HDP Indie. A dynamika Číny je postavená nejen na množství obyvatel, ale na dobré organizaci, vzdělanosti a pracovitosti. To srovnat se takhle s Čínou v podstatě není možné. Takže my máme pocit, že ten čínský ekonomický růst se zpomalil nebo zastavil, ale zapomíná se při tom, že 1% HDP dneska a 1% HDP před 20 lety je úplně něco jiného. Tam ty přírůstky jsou dneska obrovské i při nižším procentu. Abych to tak nějak přiblížil, ty si potřebuješ dneska 5 let na přidání 1 bilionu, předtím si potřeboval 10 let na přidání. Ano. HDP, takže to je podstatný rozdíl. Čína se zpomalila jenom relativně, ale v absolutních číslech pořád je neuvěřitelná. Tak ono, ale nejenom to. Proč o tom hovořím? Tady je problém v tom, že tady chybí nějaká strategická vize spolupráce ze strany Západu. Ano? My naopak vidíme, že v tom chaosu, kterým se svět nachází, ta negativní iniciativa je na straně Západu. Je tu snaha prvoplánově využívat okamžitých výhod, což se mění na nevýhodu. Výsledkem jsou ty katastrofy, jako je válka na Ukrajině nebo válka na Blízkém východě. Zase pozor, jo? U tohle jenom na vteřinku zastavím. Blízký východ, co to je? K čemu je to blízký? To jsou koloniální výrazy, protože to je zblízko, jak to bylo z Londýna. Že? Blízko byl Egypt, když to byla kolonie, že? A dnešní, řekněme, oblast Palestiny byl Střední východ. Potom Egypt ztratili, takže se začalo říkat Blízký východ, oblasti Palestiny, Izraele, Sýrie a tak dále. Ve skutečnosti to je Západní Asie. Západní Asie. My si pomalu musíme zvykat na tyhle termíny, protože třetí svět na ně přejde, na tyhle názvy. Protože to Blízký východ a Střední východ, to je blízký k Evropě, no hlavně k Londýnu. Ano. Taky už jsem to slyšel. Nemáme dneska žádnou vizi spolupráce, což je tragédie, protože ten svět se skutečně mění. A my akorát obhajujeme tu svou pozici hegemona západní, budovanou 500 let, jo? Ale to se nedá ubránit. To nejde, jo? Protože Čína a Indie v tomhle tom nejsou konkurenti. Ty běží za stejným cílem. To znamená dostat se do pozice na vrcholu pyramidy politické a ekonomické struktury světa. A oni se tam dostanou, protože ty to nemůžeš zastavit, když máš 500 milionů obyvatel Evropské unie, kteří jsou rozhádaní a snaží se vyhnout práci, a vedle toho máš zorganizovanou Čínu a nesmírně velkou Indii. A k tomu přijde i Brazílii a měnící se Afriku. Ta pozice Západu se nedá udržet. Přestáváme být základním inovačním centrem. To prostě přestáváme, ta Čína i Indie, prostě ty vědce má taky a je to otázka, já nevím, 50 let, kdy budeme skomírat, když budeme tímhletím způsobem, když nebudeme mít vizi spolupráce. No právě, já jsem, Oskare, taky kdysi četl, že teďka mu hovořím o BRICSu,
Takže o to projevil zájem už snad 50 nebo 60 států a dokonce jsem četl, že v případě, že by tam vstoupili, že by se to rozjelo, takže to bude asi 74% světového obyvatelstva, které by obchodovalo nikoliv za ten dolar, petrodolar, ale buď v těch národních měnách, anebo v nějaké jiné měně, která by ale už nebyla taková, řekl bych, inflační nekrytá, ale byla by krytá zlatem. Takže tady je jasný, a ještě se zeptám druhou otázku, co tomu říkáš tomuhle, a druhou otázku, taky jsem se dočetl, že my bereme Afriku, kontinent Afriku jako zaostalý, ale Afrika má největší potenciál růstu za poslední roky, protože se tam objevují vlády, které nejsou zalezlí v těch koloniálních zadcích předešlých koloniálních mocností, ale jsou suverénní a jsou pronárodní. Tak to jsou dvě otázky, kterých bych rád slyšel odpověď. Jak na to koukáš ty? No tak, BRICS je instituce trošku jiného rázu, než jsme zvyklí třeba z Evropy. Není to instituce s formálníma strukturama, jako má Evropská unie třeba. Není to instituce, kde by se prali velmoci o disciplínu s malýma státama. Je to mnohem volnější uskupení států, které žije z konsenzu. A ten konsenzus nevzniká tak, že někdo přijde s intelektuálním nápadem a ostatní pochopí tu skvělou myšlenku. Ten konsenzus vzniká z ekonomických a politických potřeb. A když vidíš, že ten Západ se k tobě chová tak, jak se chová, když vidíš, že jakmile si se objeví nějaké problémy, tak oni ti zablokují účty a nepustí tě k tvým vlastním penězům, které máš uložení v jejich bance, tak se snažíš utíct k jiné měně a do jiných bank. A to je prostě proces nevyhnutelný. A zase říkám, chybí strategická vize spolupráce na Západě. Teď si vzpomeň, jak dlouho běžely sankce proti Rusku před ukrajinskou válkou, nebo válkou na Ukrajině, aby se někdo necítil dotčený. No, to je 10 let dopředu. Ano, no. A když ti tohleto 10 let předvádějí, tak nejen, že z toho Ruska, v tom Rusku se naštvou, ale poučí se na západní Asii a poučí se v Latinské Americe a budou utíkat a hledat spolupráci jinde než s tím Západem. To je obecný proces. A pak je tu konkrétní věc, ty jsi to říkal správně, že v té Africe nastupuje omladina, která už vnímá ty západní mocnosti, ty bývalé metropole, jako něco problematického, nikoliv jako já nevím, zářivý svět, a ne příklad, ale místo, kam bych nejradši utekl. Mm-hmm. Musím říct, že k tomu probuzení Afriky trošku napomohli Wagnerovci ruští, protože zatlačili ve francouzských koloniích. A je to asi jeden z důvodů, proč Macron patří dneska k těm nejdivočejším představitelům Západu, kteří usilují o to zapojit se co nejintenzivněji do války na Ukrajině. Protože se zlobí na Moskvu, že pomohla tomuto procesu. Ale ten proces je objektivní. Kdyby tu nebyla objednávka, bych tak řekl, tak těch pár Wagnerovců by nic nezměnilo. Je to tak. A navíc, co říkáš na to, že kdysi, já nevím, jak je to dlouho, ale prezident Biden, jestli mu to někdo napsal, nebo jestli to bylo z jeho hlavy, nevím, protože u něj člověk nikdy neví, ale prohlásil, že problém Spojených států není válka na Ukrajině, problém Spojených států je potenciální válka s Čínou. A oblast toho Jihočínského moře. A taky řekl, že pokud by se
vylodil na Tchajvanu jediný čínský voják, že Spojené státy zasáhnou okamžitě vojensky. Tady evidentně, aspoň pro mě, to je moje otázka, co na to, co ty jako odborník, pro mě jasně vyplývá, že nejdůležitějším a největším konkurentem, ze kterého mají Spojené státy strach a prezident Biden, je právě Čína. A ten Tchajvan, který stejně spolupracuje s Čínou na 100%, tak je jenom zástupný problém, ale možná se pletu. Takhle, když se podíváš na toho z obecního globálního hlediska, tak dlouhodobě už Američané říkají, že základní strategické úkoly mají v Pacifiku, nikoliv v Atlantiku. Přesouvají tam většinu loďstva svého, jo, největší výstavba základen zámoří je v oblasti Pacifiku. Oni teď to trošinku přejmenovali, oni začali mluvit o indopacifickém regionu, jednak se snaží získat na svou stranu Indii a jednak, aby chtějí pokrýt celou tu trasu Japonsko, Austrálie, Čína, Blízký východ, Evropa, tu námořní trasu. Oni v zásadě kontrolují, mají tam letadlové lodě, ten malacký průliv, kudy ta ropa, řekněme, vyhrapuje do Číny nebo do Japonska, musí proplout, tak to je pod vojenským dozorem USA. A navíc si postavili řetěz základen Okinawa, když to řeknu velice jednoduše, Okinawa, Guam a Diego Garcia, takže ty tady máš ten řetěz až do Indického oceánu a problém je v tom samozřejmě, že všechny tyhle základny, včetně letadlových lodí, jsou dneska v dostřelu čínských raket středního doletu a střel s plochou dráhou letu. Takže ta výstavba se stává vlastně vyhozenými penězma. Ale ten profil chtějí hlídat Američani, zatím se nějak příliš nepoučili z té války na Ukrajině, ty změny technologie budou, a drží tu svoji předraženou koncepci, protože samozřejmě je podstatně levnější vyrobit já nevím, 10 střel z plochou dráhou letu, než jedno letadlovou loď. A když odpálíš rovi těch střel z plochou dráhou letu, k tomu přidáš nějaké to torpedo a nějakou tu raketu, tak tu loď neudržíš. To prostě, to musíš vyženeš do takové vzdálenosti, že ty letadla se nemůžou vrátit, které z ní startu. A v Perském zálivu se nikam neschovají. Když se podíváš dneska na iránské drony na Ukrajině, tak vidíš, že to je mimořádná kvalita a všechny dosáhnou na letadlové lodě americké té oblasti Perského zálivu. To je dramatická změna. Takže oni, Američané, samozřejmě se chtějí soustředit na tu Čínu, ovšem když odchází hegemon ze svého postavení a není nikým nahrazen, tak samozřejmě ty oblasti, které napřímo spravoval, se dostávají do chaosu. Takže to máme dneska tu západní Asii, ale konec konce i Ukrajinu, kde Američané už vládli od toho roku 14 téměř napřímo. Takže ta snaha soustředit se na Indo-Pacifik, jak oni říkají, tak ta snaha naráží na to, že ten jejich zdánlivý cíl, kde by měli mít klid a převahu, tak ten se dostal do problému, ze kterého oni neumějí dneska vylíst. Protože i když Izrael vyhraje tu válku proti Hamásu, tak Američani ztratí prestiž zcela jednoznačně v oblasti muslimských zemí. Nemyslím jenom arabské země. A když prohraje Ukrajina, tak to tež bude v Evropě. Země, největší muslimská země není ani Saudská Arábie, ani Irák. Největší muslimská země je Indonésie. Ano. Ale říkám, ono jim to tež hrozí v případě prohry na Ukrajině, k tamto, který směřuje,
protože teď jsem přečetl si na českém mainstreamu na Novinkách, co na to říkáš, že po pádu obraného území Avdijivky Ukrajina ustupuje na celém té frontě, protože se nemá tam žádné záchytné body, a takže v podstatě tam to vypadá špatně. Ty naše novináři přebírají zprávy a zjednodušují zprávy ze západního tisku. Ta situace je samozřejmě mnohem komplikovanější, protože ty musíš se dívat na tu frontu z hlediska několika zásadních úseků. Máš tam ten severní úsek, který směřuje, řekněme, k Charkovu, tak tam máš ten středojižní úsek, kde musíš vytlačit, aspoň Rusové si myslím, musí vytlačit ukrajinská vojska z dostřelu od Doněcka. A pak tam máš Záporoží a Cherson. Cherson, to je pobřeží, které směřuje, když to řeknu zjednodušeně, zase k Oděse a k Podněstří. Ano, ano, ano. A každý ten úsek má svoji vlastní logiku a ten střední úsek, kde máš tu Avdijivku, tak ten vlastně se dostal dneska pod obrovský tlak ruských vojsk a pravděpodobně bude tak ten tlak výrazný, že Ukrajincům pohltí jejich nejlepší rezervy. Dostávají se Ukrajinci do velkých problémů s počtem vojáků, nejen s municí, že jim chybí letadla a takový rakety a střely s plochou dráho letu a tohle to všechno. Nikdy nemůžou dohnat to, co má Rusko. Ale dostávají se pod obrovský tlak mimo jiné proto, že ta armáda musí nutně, ta ukrajinská armáda, se dostat do obrovského stresu, psychického stresu. Ano, taky jsem četl. To je základní problém podle mého názoru té války. Ta technologie té války, to je něco nepředstavitelného, to jsme nikdo dopředu nebyli schopni odhadnout, neodhadli to ani Američani, ani Rusové, o Ukrajincích nemluvě. To znamená, tank nic neznamená, lodi nic neznamenají. Množství dronů, které se dostalo do hry, nebývalé. To jsou momenty, kterých se musíš poučit, ale jednou zjistuje, že ty potřebuješ strašně moc dronů a Rusové dokáží dneska vyrábět neuvěřitelné množství. Ukrajinci jenom skládají z nějakých náhradních dílů. Pak tu máme převahu v letectvu, pak tu máme schopnost ruské armády zasahovat hluboký týl ukrajinské armády. Takže tam není šance z hlediska Ukrajiny. Tady ta představa o tom, že se vrátí na hranici z roku 1991, je prostě v téhle fázi nesmyslná. A tady je jedna strašně důležitá teze, kterou by si Západ měl uvědomit. Čím později začnou mírová jednání, tím horší postavení bude Ukrajina. Ano, je to pravda. Jo? To znamená, až do toho budete cpát sebe víc peněz a sebe víc zbraní, tak ta ruská armáda je prostě větší, silnější, moderní. Jo? Uměla se přeskupit, je už dneska zase na divizně armádní struktuře, že to, co Ukrajinci věrní těm západním modelům a brigád prostě nedokážou, to se nedá. Tam je jedině, co to všechno brzdí, je snaha Ruska nerozbít si vztahy se všema lidma na světě, a hlavně na Ukrajině, takže to potom s těma lidma bude muset jednou žít, že jo. Tak se vyhýbají těm útokům proti cílního obyvatelstva, které vidíme třeba v Gaze. No, já jsem si vracím se k té schůzce v Paříži. Mimochodem, Macron je tady teďka v Praze a opět bubnoval do války proti Rusku. Ale já jsem se domníval, podle všech indicí a podle všech názorů odborníků, protože ve Spojených státech i tady v Evropě už začínají
zaznívat i hlasy od liberálů, dříve 100% podporující válku, podle posledních poznatků, že by bylo potřeba začít jednat a přestat válčit, začít jednat o mírových podmínkách. No a ono se to nakonec zvrtlo v to, že Macron prohlásil, že je nutno posílat na Ukrajinu evropské vojáky. No to je přece šílenství. No takhle. Já si myslím, že Macron se dostal do situace, že pochopil, jeho historická role je horší než Napoleon III. Že? Hmm. Prostě se prohraje na domácí půdě, prohraje na zahraniční půdě, takže snaží se si vytvořit image velkého bojovníka. Kope za americkou elitu, ale nekope za Francii. Ta situace se pro něj bude dál komplikovat. Ono je to strašně zvláštní, protože nejmilitantnější protiruský politici jsou samozřejmě Británii a Polsku. Hmm. A Británie a Polsko zareagovali na Macrona zcela jednoznačně, že žádný vojáky posílat na Ukrajinu nebudou. Ano. Pravda je, že Ukrajincům ty vojáci budou chybět a to se nedá nahradit tím, že tam pošleš 20 tisíc, já nevím, takzvaných evropských dobrovolníků. Hmm. To nejde o to, když se bavíme o 100 tisíc vojáci, kteří budou chybět do půl roku. No. A přitom Ukrajinci podle ukrajinských zdrojů, a teďka nevím, jestli o tom mluvil Zalužně, nebo jestli o tom mluvil Syrský, tak mimochodem Syrskýho nazývají řezník od Bachmutu, nemají ho vojáci rádi, na rozdíl od Zalužného, tak některý z nich prohlásil, že mají na 500 000 mužů braného věku rozstrkaných po Evropě a vyzval je Syrský, a teďka nevím, jestli Syrský nebo Zalužný, ale někde z nich je vyzval, aby se pochlapili a šli bránit svoji zem a vrátí se. Já si myslím, že to bylo plásnutí do větru nebo do vody, protože ti lidé, ti muži odtamtud utíkali masově právě proto, aby se nemuseli žádné války zúčastnit. Komu by se chtělo, prosím, no. I když třeba fandíš Ukrajině a vidíš tu beznaděj, tak přece nepůjdeš umírat na zbytečné bojiště. A když nejseš fanatik, který vidí ve všech Rusech jenom nepřítele, tak jak to dělají někteří na naši ministři, tak prostě si dovedeš představit nový způsob života na Ukrajině, kdy bude povolená, já nevím, ruština jako oficiální jazyk, to proč prvá by nemohl být. Jo? Proč by nemohl být? Když se dostali do problému Albánci v Makedonii, tak se Evropská unie mohla zbláznit a nutila Makedonii, aby rychle ten jazyk povolila. Ale když jde o ruský jazyk, tak to nikomu nevadí ani v pobaltských zemích, ani na Ukrajině, když se zakážou. No budíš, jo, ale tak chovám se trošku racionálně. Myslet si, že téhle té situaci dokážeš vrátit se na hranici roku 91, je prostě nesmysl. Musíš sebrat odvahu, přiznat si, že tohle se hod nepovedlo a začít vyjednávat. To znova opakuju. Čím později to vyjednávání bude, tím hůř pro Ukrajinu. Ona a taky... Oskar, není taky velkým hráčem zatím v pozadí, oni se velmi držejí vzadu a v pozadí Číňani, ale na druhou stranu oni nabízeli opakovaně jako prostředníka sami sebe, jako prostředníka na jednání o míru, to je jedna rovina, a druhá rovina, oni plánují po skončení války na Ukrajině, protože každá válka jednou skončí, tak oni plánují rozšíření té větve, té hedvábné stezky od Oděsy nahoru po tom pobřeží. To znamená, že Ukrajina, a to je moje otázka,
by měla být rozdělená a přijde o Černomorské pobřeží, protože ta Oděsa je v plánu Číňanů jako velmi důležitý bod, stejně jako Sevastopol na té hedvábné stezce. No, takhle, tohle jsou zatím fantazie všechno, na to moc nevěř. V současné chvíli, když se podíváme třeba, kdo vlastní půdu na Ukrajině, proč se teda pereme o to obilí nešťastný, tak to jsou americký monopoly. Ano, ano. Tak to je, hedvábná stezka by mohla klidně fungovat a pravděpodobně funguje teď pořád, protože pořád jezdí z Číny vlakem kontejnery do západní Evropy. A kudy pro boha jezdí ty vlaky? Je to kapitalistická válka, ta Ukrajina. Ano. Tak jak tě přes Ukrajinu jde ropa a plyn, tak ruská opavský plyn, tak jezdí vlaky. No to, je to strašně zvláštní válka. Do nedávna ještě šel Čpavek do západní Evropy pod trubím stoly a ty přes Ukrajinu. No. Ale co jsem se také dočetl a dosti to za to. Některé věci jsou posvátnější než válečné. Ale máš pravdu, jednou ta válka skončí a je třeba myslet na to, jak to bude uspořádat v budoucnu. Problém je v tom, že existuje dekret, který zakazuje vyjednávání, ukrajinský dekret, který zakazuje vyjednávání s Putinem, no tak s kým chtějí vyjednávat. No. Ale myslet si, že to uhrajou, no to je prostě, jak si to vůbec představovali, já tomu nerozumím, to se přiznám, protože když se podíváš na jednoduchá čísla, myslet si, že to Rusko se zhroutí, já neříkám, že jak super kvalitní to vojensko-politické vedení v Moskvě, ale a jakmile ta válka je trošinku delší, než se čekalo, tak na tom to Rusko musí být líp než Ukrajina. My se tváříme, že musíme přidat víc na zbrojení, aby jsme to Rusko dohnali. To je úplný nesmysl. To je úplný nesmysl. Teďkom zrovna ústav, londýnský ústav, jak se jmenuje, Mezinárodní ústav strategických studií vydal před 10 dny svoji ročenku. V té ročence jsme se rozvěděli, že loni vydal svět na zbrojení 2,2 zbrojení, nevím přesně, na vojenské rozpočty 2,2 biliony dolarů. Největší výdaje. To je 9% růst oproti roku 22. Tak a teď se na to podíváš, na ty čísla 2,2 bilionu a zjistíš, že víc než 50% těchto výdajů je NATO. NATO. Ano. Když sečteš údaje Čína a Rusko dohromady, tak se dostaneš na nějakých 328 miliard a Spojené státy mají 905 miliard. Oni. 905,5. No, to jsou úplně jiné čísla. Prostě já samozřejmě vím, že ruský nebo čínský voják je v úvozovkách levnější než americký voják. Že ty střely z pochodná letu proti letadovým loděm jsou podstatně levnější než ty americké letadlové lodě. Ale tohle jsou šílené čísla. Když si vezmeš, já nevím, evropské výdaje a Kanadu dohromady, tak v loni jsi na 404 miliardách dolarů. Rusko na 108 miliardách a půl. To je, co chtějí ještě víc na zbrojení dát. Přesto všechno, Oskare, jsem se dočetl, že jediný stát v Evropě, a teď nemyslím Evropskou unii, ale kontinent Evropa, který měl v roce 2022 pozitivní růst HDP, bylo právě Rusko i přes všechny ty sankce, i přes všechnu tu válku. No, to víš, protože na tu ekonomiku je třeba říct, že evidentně ty lidi v Kremlu to uměli lépe spočítat, než jsme to uměli my tady na západě. Na tu válku byli lépe připraveni, protože pochopili, že stažení, já nevím, západních firm z ruského trhu je pro ně podnikatelská příležitost. No,
že když já nevím, odejde IKEA, která prodávala v Rusku zboží vyrobené v Rusku, tak to přece vůbec nevadí, ty obchody prostě dostanou jinou značku a výroba pokračuje. Ano. Když ti zmizí, já nevím, polská jabka z trhu, no tak konečně se tam dostanou na ten trh ruská jabka. A to můžeme se takhle bavit téměř o všem. Samozřejmě ta Rusko je relativně malý stát. To máš něco přes 100 milionů obyvatel a na to, aby si byl úplně soběstačný v tomhle současné světě, potřebuješ přibližně 300 milionů. Ano, on má 135. Rusko má spoustu partnerů. Ta představa o tom, že se všichni spojí proti Rusku, to je neskutečně naivní. To, já nevím, kdo si to vůbec mohl vymyslet. Jo. Od 90. let tlačí Západ Rusko a Čínu dohromady. Vždycky to byla nesmyslná strategie. A teď se diví, že ta Čína nehodí Rusku přes palubu. Když Čína vidí, a dali to najevo i představitelé NATO v červnu 22, to byl ten madridský summit, že? Přijali tam strategický koncept NATO. A co tam píšou? Že hlavní nebezpečí je prohlubující se strategické partnerství Číny a Ruska. No. A jejich pokusy podkopávat řád založený na pravidlech. Proba, co jsou to pravidla? Pravidla jsou to, co si vymysleli ve Washingtonu. Ten řád musí být založený na právu, na mezinárodním právu, na dohodách státu, dohodách velmocí. No. Tam v té doktrině je jasně napsáno, že Čína ohrožuje naše zájmy, bezpečnost a hodnoty. Ohrožuje naše zájmy, bezpečnost a hodnoty. Tu frázi si od té doby pamatuju. Proč? Protože to podepsalo i Česko, i Slovensko. Tak to bylo, jak ohrožuje Čína naši bezpečnost. No, protože to měli nařízený. Ale to no, A teď už máme v našich dokumentech, které byly přijaty loni na úrovni vlády. Mluví se tam o strategickém šoku, který může přijít z Asie, a musíme se připravit na dlouhotrvající válku s technologicky vyspělým protivníkem, který má jaderný zbraně. Ano. Na tohle se má připravit Česko. A jak se má připravit? Naučit se modlit. Promiň, no, poslouchám. Naučit se modlit. Nic jiného tomu nepomůže. V tomhle světě, blázivém světě, je dneska 12,5 tisíc jaderných náloží. 12,5 tisíc jaderných náloží. Z toho 3600 má charakter strategických. Ano. A to jsou samozřejmě odhady, americké odhady, že oni to všichni opisou potom, proto to existuje nějaký Hans Christensen, ten vede tým na Federaci amerických vědců, je to vynikající skupina lidí a od nich to opisují úplně všichni. Biletin jaderných, jak se to jmenuje, biletin jaderných vědců, to se nedá jinak přeložit. Stockholmský institut pro vojenský mír, to všechno jde z jednoho toho pracoviště v Washingtonu, ty čísla. A ty tam zveřejnili asi před 3 týdny odhad situace, no oni to nekvalifikují jako odhad, jako stav čínského jaderného arzenálu. Tak ten čínský jaderný arzenál má za rok velký skok. Loni uvádělo tohleto pracoviště, že Číňani mají 410 jaderných náloží, a letos uvádějí 500 jaderných náloží. No to je samozřejmě hodně velký skok, ale Spojené státy mají 5200 jaderných náloží. 5200. A Číňani jsou jediní, kteří mají v doktrině, že nepoužijí jaderné zbraně jako první. A navíc je mají demontované. Rusko i Spojené státy mají pohotovostní jaderné zbraně, Číňani mají, tak říkajíc, položený mimo letadla nebo špičky raket. To je jiný stav. To materiálu se uvádí, dokonce to jsem zachytil i v českých médiích, se uvádí, že Čína by měla mít do
roku 35 1500 jaderných náloží. To je obrovský skok, ano, ale pozor, to není odhad Federace amerických vědců, jak se objevilo u nás v médiích, to je odhad amerického ministerstva obrany. Yeah. Ano. A zase bavíme se o, i kdyby to bylo pravda, o 1500 jaderných náloží, tak je to obrovský skok, ale znovu opaku, Američani jich mají 5200 už dneska a probíhá modernizace. To opravdu si připadáš, že žiješ v nemocném světě. Ty tu máš politické elity západu, které nejsou schopny se vyrovnat s těmi historickými změnami, které jsou nevyhnutelné. To nejsou vymyšleny nějakýma ideologiemi, to je prostě dáno tím, že tu budou takové celky, jako je Čína, Indie, Brazílie, které se dostávají do ekonomické a inovační dynamiky. To prostě ten svět, i kdyby to neznamenalo úpadek západu, jako bohužel, že ty elity jsou úpadkové, tak prostě ten svět se nutně změní. Ty prostě musíš k těmhle státům zaujímat partnerské, ne paternalistické, ale partnerské vztahy. Ano? A my máme tady politické elity, které to nechápou, nejsou schopni připravit tu nějakou strategii spolupráce s těmihle novými aktéry. A zároveň ti probíhá neuvěřitelná revoluce ve vojenství. Protože ty řečičky o umělé inteligenci, která vyrábí obrázky nahatých holek s obličejema reálných lidí, to jsou nesmysly ve srovnání s tím, co se v reálu děje. V reálu se děje to, že už v roce 17 si měl 49 zbraněných systémů, které měly autonomní zaměřovací schopnosti. Yeah. Jo, bez lidského operátora. Říká Stockholmský institut pro výzkum. V roce 17 je jich studie 49 autonomních systémů. To znamená, tobě se mění ta základna zbraňových systémů. Když se ti do toho dostane umělá inteligence, která bude schopna zasahovat cíle bez zapojení lidského operátora, a k tomu máš politické elity, které jsou schopny, jak to říká Macron, poslat vojáky kamkoliv, jo, tak to prostě tě mrazí. Protože ten rozvoj umělé inteligence ve zbraňových systémech, ten bude pokračovat mílovými kroky, to bude to miliardy. Ano, ano. Ano. Víš, co je nejhorší? Zase otázka na tvůj názor. Co říkáš na to, že lidi, kteří se hlásí k vlastencům, tak tvrdí, že všechny řeči, které se tady vedou ohledně toho, jak se svět připravuje na válku, protože mi to připadá jako přesně jako situace před první velkou válkou, takže jsou jenom šíření blbosti a plašení lidí. A tyhle ti lidi si neuvědomují, že to je faktum, že to tak skutečně je. No, já jsem tohle prožil za svůj život několikrát, tím nechci se chlubit, ale když jsem přidal jak před 10 lety v literárních novinách článek proč bude válka, tak se taky na mě kamarádi zlobili, co to hlásám za nesmysly. No. Ale ten svět k tomu má tomu průšvihu nakročit. Ano, přesně tak. Ta architektura kontroly výzbroje, která byla budována za studené války, na konci studené války, tak ta je rozbitá. Ten systém, který zakazoval některé zbraně strategické obrany, tak tu smlouvu vypověděli Američané, to byla ta smlouva o omezení systému protiraketové obrany, to vypověděli Američané. Pak tu máš smlouvu o zákazu raket středního a kratšího doletu, to je americká terminologie, my na ní jsme zvyklí, co je to kratší dolet. Tak to taky vypověděli Američané, takže ta architektura je v zásadě rozbitá. A když se podíváš na ty naše dokumenty na to a Česko,
tak tam je z toho obvinována Čína a Rusko. No proboha, za co může Čína? Ta ty dokumenty nikdy nepodepsala. Tady u nás to je vůbec, to nemá smysl hovořit o té naší vládě, protože mně to připadá, že to jsou jenom takový hlásné trouby někoho jiného a ty lidi snad ani netuší, co říkají. Vůbec, to je běfra ducha. Takhle bychom to, aby jsme vymysleli nějaký heslo. Já. Včera jsem ho slyšel na jedné besedě. Pojďme říkat, blíží se volby. Ať se nesmí být hlas odevzdány, žádný hlas pro toho, kdo je pro válku. Kdo chce zatáhnout Česko do války. Žádný hlas pro strany a politiky, kteří jsou ochotní zatáhnout lidi do války. Tak. Já nejsem žádný pacifista, ale tohle to je prostě nesmysl. To, co oni pokládají za cestu k vítězství, to je prostě absurdní. Je to absurdní. A navíc ještě vyhrožují nám tady, mluví o tom opakovaně paní ministryně války Černochová, že pokud Ukrajina nevyhraje válku s Ruskem, tak se Rusko převalí až k nám. Pro boha, co by tady u nás dělali. To právě. To je takový nesmysl. Ta hodnota, geopolitická hodnota Česka je minimální. Že? To je prostě, kdo by se s náma trápil. Přesně tak. Navíc, když nám taky nic nepatří tady už. Tady je jiný problém. To je jiný problém, když už jsme u paní Černochové. Jo? To jsou ty letadla bitevníky F-35. Když se nad tím zamyslíš, ten nákup letadel, máš-li je zprovoznit plnohodnotně, tak potřebuješ je zapojit do infrastruktury informační, kterou my nemáme. To znamená, ty musíš být napojený na americké družice, na americký servis. To nikdo jiný nemá. Jo? To znamená, nejde ani tak o ty letadla, ale o tu, řekněme, připravenost letišť řídit tyhle letadla a přijímat tyhle letadla. Proč to říkám? Protože jakmile to připravíš pro ty budoucí naše letadla, takzvaně, první by měly být v roce 29, tak ta letadla, přesně řečeno to letiště, budou schopni přijímat letadla tohoto typu, která poletí z Německa, z Belgie nebo z Holandska. Proč to říkám? V Belgii, v Německu a v Holandsku mají Američané sklady jaderných zbraní a letos probíhá certifikace letadla F-35 pro nošení těchto. Ano. U těch letadel nejde o to, že to neunese na váhu, on to unese na váhu samozřejmě. Ale musí umět utéct od toho výbuchu. Jinak ti to do toho nikdo nesedne, aby schazoval bombu, která ho samotného schází. Takže ta certifikace se připravuje a ty to budeš mít personál vycvičený americký na základnách. Proč? Protože když se podíváš ještě o jeden rok dozadu, do 22. roku, tak jsme podepsali a schválili smlouvu o společné obraně s USA a ta ti umožňuje tady pobyt Američanů na těch letištích. Ano. No, takže tohle to všechno je připravené poměrně dobře a tím se z Česka stává terč. Ano, cíl. No, to je horší, než byla rada v Brdech. Akorát, že to bylo mnohem lépe propagandisticky připraveno, takže se to vyhnulo s těm manifestacím na ulicích, které byly v té době radarů v Brdech. Takže to rozdělení na fáze, napřed tu byla ta smlouva o pobytu, že a teprve potom letadlo. Tak, Oskare, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky přestávku, zůstaň prosím připojený. A vy ve 14.09 se uslyšíme. A vy, vážení posluchači, můžete na pana profesora Oskara Krejčího psát dotazy k tomu, co jsme povídali na telefon 731 720 756. To už teď. No a my si budeme potom pokračovat v povídání, pokud nebudete mít žádné otázky. Takže, Oskare, ve 14.09 se těším opět naslyšenou. Budu zde. Ano, díky.
máme po přestávce a já volám Oskara Krejčího. Slyšíme se? Slyšíme. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Prosím tě, máme nějaký ohlasy? Je to zase poruchový? Ne, teďka už to je dobrý. Když tak si trošičku ještě stihneš zvuk. Dobře. Jo. Jo, a jinak je to, už to poruchový nebylo, Oskar, už je to dobrý. Dobře. Nám tu mají měnit IP adresy v březnu, takže možná se to vylepší tím, uvidíme. Jasně. Já bych teďka chtěl ještě něco si tady povídat. Oskar, pojďme se povídat chvilku o Evropské unii. Právo veta u malých států, jako je třeba Česká republika nebo Maďarsko, tak je jediná demokraticky přijatelná forma odporu proti diskriminaci těchto malých států. Samozřejmě Evropská komise teď chce, dělá všechno pro to, aby to právo veta zrušilo. A co říkáš na to, že čeští politici jsou proto, aby to českým evropským, nebo České republice to právo veta sebrala Evropská unie? Já to nechápu. No, na tom není co pochopení, to jsme na tom úplně stejně. Jsou jenom dvě možnosti, buď tomu vůbec nerozumějí, anebo pracují v cizím zájmu. Ano. Nebo to je ta třetí možnost, obojí dohromady. A bohužel obávám se, že ta třetí možnost je nejpravděpodobnější. Asi ano. Ale průkazný to není. No. Jo, to je... Jak se díváš na... Antonín Zápotocký prý kdysi prohlásil, že hloupost od sabotáže, on řekl prý blbost. Blbost od sabotáže nerozeznáš. Ano. Ale jak ty vidíš budoucnost Evropské unie? Ta Evropská unie má v plánu, aniž by to teda explicitně řekla jasně, má v plánu zničit evropské nebo zrušit evropské národní státy a udělat jakýsi evropský superstát, nějaký Spojené státy evropské nebo čeho. A ty státy, které mají v čele takové podobné, jako jsme my, jako máme my, ty vlády, no tak ty k tomu napomáhají. Oskare, tohle to už tady jednou bylo, že se snažili někdo zrušit národní státy. Skončilo to špatně, jak to vidíš ty? Takhle, já osobně jsem přívržencem co nejjednotnější Evropy. Z ekonomických důvodů, protože ty naše celky, jednotlivé státy jsou velice slabý. Ale ten způsob, kdy ti vlastně mažou kulturní rozdíly, zbavou státy suverenity v oblastech, které prostě tu suverenitu mají-li být spravovány demokraticky, nutně potřebují, tak tohle ta politika je samozřejmě nesmírně nebezpečná a zlá. Když se zamyslíš nad tím, co vlastně přineslo o období po Velké francouzské revoluci, končí ti náboženství jako základní politická idea a místo ní se ti objevily postupně tři vlastně oblasti, kde se profilují ideologie. První to jsou ty ideologie rovnosti, druhé to jsou ty ideologie svobody a třetí to je to vlastenecký. Jakmile jednu z těch ideí potlačíš, tak dostává se společnost do krize. Tam myslet si, že vymažeš nějakým dekretem Evropské komise vlastenecká hnutí je prostě absurdní. Tím, že přitáhneš sem migranty, které není schopná ta společnost třeba, zase lidem je třeba pomáhat, ale všechno musí být racionální. Nemůžeš pomáhat na úkor sebe, kdy ztrácíš schopnost pomáhat. S časem ty prostě tu schopnost ztrácíš, protože na to nebudeš mít zdroje. Společnost není schopná ty migranty vstřebat. To jsou dva procesy najednou. Ty takzvané občanství Evropské unie má nahradit vlastenecké cítění a zároveň do toho migranty, kteří v lepším případě mají za úkol suplovat nedostatek pracovních sil. No, protože ta Evropa samozřejmě vymírá. No, protože
ty potřebuješ 2,1 dítěte na ženu a ta Evropská unie nemá. Takže ta Evropská unie se pohybuje na půl cesty v těch kategoriích, ve všech. Jo. Ty máš samozřejmě tady ten nešťastný koncept Green Dealu. Ta idea je nesporně správná. Jo? A způsob, jakým se to dělá, to je vražedný. To je vražedný a zabíjí to i tu myšlenku. Tak jako Evropská unie v téhleté podobě, to reprezentuje Ursula von der Leyen, zabíjí myšlenku evropské integrace v tom lepším slova smyslu. No, ty potřebuješ, aby ty státy ekonomicky co nejvíc spolupracovaly. My máme tragický nástup do té spolupráce to v podobě privatizace, kdy nám v podstatě nic nepatří a ta schopnost vyrábět nevím, investiční celky, kterou Československo mělo, ta se vytratila. To je strašně tragický nástup, ale i v téhle situaci se samozřejmě ta kooperace ekonomická může stát rentabilní, ale musí se to dělat racionálně. A ne tak, jak se to dělá. Nesmí to dostat. Ursula von der Leyen evidentně šla do té funkce s pokynem připravit prostor pro tu, řekněme, v uvozovkách zelenou lobby. Prostě ty ekonomické celky, které jsou schopny se nějakým způsobem na tuhle situaci adaptovat a vydělávat. Já jsem kdysi razil myšlenku, že i za kapitalismu můžete usilovat o mír. Jde jenom o to, aby ten zisk, na který je kapitalistický systém zaměřený, aby ten zisk byl v oblasti, která je mírová. To znamená sebrat ty peníze pro vojensko-průmyslový komplex, například pro obnovu ekologického prostředí. Životní prostředí je problém. Já se samozřejmě nebudu hádat, co je zaviněný člověkem a co je přirozený, řekněme, kosmický cyklus. Ale cokoliv uděláš pro pořádek, je dobře. Jo, když si uklidíš doma, je to lepší, než když máš doma nepořádek. To znamená, ten zelený projekt v principu je správný. Vyčistit Yang Tse Tiang, vyčistit Vltavu, správný. Jednoznačně správný. Ano? Ale nesmíš kvůli tomu zabít výrobu. Nesmíš kvůli tomu snižovat dramaticky životní úroveň. Není k tomu důvod. Kromě toho, že si chce někdo nabalit kapsy stejným způsobem, jako na tom vojensko-průmyslovém komplexu. A já jsem si právě myslel, že když se vystraší ty vlády, americký kongres, tou hrozbou ekologické katastrofy, hrozbou ekologické katastrofy, dej na to peníze, tak nebudou dávat peníze na vojensko-průmyslový komplex a byť ho. Oni dávají na obor. No. A teď ti přijde Ursula von der Leyen s tím, že bude znova kandidovat na další období. Ano. A není síla, která by se jí zeptala, proboha, jak si manažerovala COVID. Vydělala něm. Zvládla migraci. To je jedna věc za druhou. Je špatně. Jak to, že tolik lidí ti dneska proti tomu Green Dealu protestuje? Proč máš plný ulice zemědělců? To je jako kdyby šlo úplně mimo ně. Ano, ano. Ona bude vybraná znova za šéfovou komise, i když ty výsledky jsou tristní. Ekonomika je na nule. Jo? Ekonomika Evropské unie, pokud jde o dynamiku. Jo? Jak to je možné, že takovýhle politik, který v podstatě neudělal nic pozitivního, všechno to, co udělala pozitivního, by udělala kancelářská myš? Ano. Ano, je to tak. A tam, kde potřebuješ strategické zásahy, kde potřebuješ nějakou vizi boj proti covidu, no proboha, ty tu máš tisíce mrtvých. A co pak to byla práce s péčí odpovědného hospodáře, to, co předvedli kolem covidu? No, bylo to hrozný, ano. To je, a to, na co sáhneš, jo?
On tam straší 5 let, a jak vyřešili migrační krizi. Jenom to ututláme. To je jediné řešení. Ano, jenom mi dali. Nemluvím o válce na Ukrajině, protože Evropská unie je instituce, která je nositelem Nobelovy ceny míru. Tak jaký mírový návrh kolem války na Ukrajině předložila Evropská unie? Ani jeden. Ani jeden. Ani jeden, přesně tak. Tak máme tady první dotazy. Dobrý večer, vážení pánové. 13. března je protest před generálním štábem u metra Davidská od 15 do 17 hodin. Motto: proti zavlečení České republiky do války na Ukrajině. Zdraví vás a děkuji za informace, Michal 62. A je tady hned dotaz. Dobrý večer, mohl by pan Krejčí jmenovat, jaké strany volit do parlamentu, aby bylo dobře? Taková pomůcka pro ty, co se nakonec zvednou a půjdou volit. Děkuji právě Michal 62 za tu odpověď. Takhle, já už jsem to řekl. Ano, musí ano. To být ti, kteří nezavlčou Česko do války. Ano? Obávám se, že hnutí ANO má ve svých řadách lidi, kterým je absolutně jedno, jakým způsobem se ta válka na Ukrajině bude vyvíjet, a jsou schopni kupovat F-35, aniž tušej, oč jde, stejně tak, jako současná vláda. No, ty potřebuješ jenom se rozhodnout. Je ta partaj nebo ten konkrétní kandidát odolný vůči propagandě, odolný vůči nevýběravému politickému tlaku, když řekne ne válce, ne dalším zbraním na Ukrajinu. Pojďte si sednout za stůl. Přesně tak. A právě a proto... Že se vám nelíbí Putin, no to je klidně možné, ať se vám nelíbí, ale nikdo jiný k dispozici není. To budete čekat, až se skočí někdo z Marsu a mezi tím budou umírat lidi. A po tisících, ano. A po tisících krucipí se. Ano, ano, no. Ano, to mě taky vadí. Takhle proto já do Evropského parlamentu budu volit SPD a říkám tady plně zodpovědně, budu kroužkovat Ivana Davida. Yeah. Protože si to zaslouží. Víme, co udělal, víme, jak se chová, tak já nebudu plýtvat kroužky, já budu kroužkovat Ivana Davida. To jsem chtěl jenom tady říct, nejenom protože tady zítra u mě bude sedět. Aha. No, Ivan David je jeden z mála ministrů, který hlasoval i proti bombardování Jugoslávie. Ano, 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 ano. Ano, byl proti ty hlasování, no, přesně tak. Což už samou sobě byla statečnost. Ano. To bylo i proti vůli premiéra, že? Ano, ano, i proti vůli premiéra. Tak další dotaz. Zdravím vás všechny do skvělého svobodného rádia. Mám na pana profesora několik otázek. Za prvé, já to vezmu postupně. Je možné, aby na Ukrajinu poslala Francie bojovat cizineckou legií spíše než pravidelnou francouzskou armádu? To je ta otázka první. Mám odpovídat hned? No, hned. Vyloučit se to nedá. Vyloučit se to nedá. Samozřejmě nabízí se idea takzvaných dobrovolníků. Co potřebuje podle nich Ukrajina? Potřebuje specialisty, ne kanonem futr do zákupu. Potřebuje specialisty, kteří by obsahovali tu vojenskou techniku, kterou jim slibují, ty F-16 a tak dále, aby se s tím vůbec dalo hejbat. Vycvičit pilota, vycvičit obsluhu střel z pochodu, ale to není žádná legrace. Teďkom unikly informace, tak oni unikly. Jo. A teď se potvrdili v tom rozhovoru německých generálů, potvrdili se předpoklady, že na Ukrajině už dávno působí francouzští a britští důstojníci, kteří obsluhují jimi dodané střely z pochodu letu, protože ten ukrajinský voják na to není připravený. Prostě to nepřipraví za 14 dní. Že? Znamená, když tam budeš chtít dodat nějaký třeba moderní zbraně, tam už si třeba z Německa, tak tomu musíš dodat obsluhu. Ano, to uniklo. Tom, že ty potřebuješ ty, já nevím, Leopardy nebo Abramsy opravovat. A kde máš opravárenskou základnu pro tyhle zbraně?
No to tam neexistuje. To prostě dodat, já nevím, 100 tanků, to je úplný nesmysl, když k tomu nemáš servis, jo, a když máš proti sobě 1000 tanků ruských. Já tyhle věci vůbec nechápu, abych byl upřímný. No ono, uteklo z ukrajinské strany. Promiň, no. Ono z ruské strany sem uteklo, nebo jestli to schválně pustili, jestli to pravda, nevím. Ale oni podle těch, co tam hlídají ty padlé, všechny speciální zbraňové systémy posílané na ukrajinskou válku, nebo na válku Ruska s Ukrajinou, obsluhovali odborníci z těch států. Hovořili tam o tom systému HIMARS, který Ukrajinci nebyli vycvičení, takže ten kompletně obsluhovali Američani. No, takže tohle je věc, a to cizinecká legie, no, ale legionáři už tam jsou. Dosleduje informační kanály, jak ukrajinský, tak ruský, tak západní, tak dobře ví, že Rusové velice pečlivě sledují schromažiště těch dobrovolníků ze západu. Ano. A trefují se do nich raketama, střelama z plochového letu. Evidují počty, takže evidují jména všech těch dobrovolníků i z Česka, který na Ukrajině bojují. A dávají se speciálně záležet, aby vzkázali západním dobrovolníkům, nelezte sem, dopadnete špatně. Přesně. Nemůžou dopadnout dobře, proboha. Tak umíte počítat, kam s tím svým fanatismem chtějí dojít. To jsou neskutečné věci. Jak jsme to řekali před chvilkou, tisíce, desetitisíce mrtvých. Ano, ano. Tak druhá otázka. Není mi jasné, proč by Rusové chtěli jednat s Ukrajinou. Myslím si, že pokud neobsadí celou Ukrajinu, tak pro ně to pozbude smysl. Celá speciální vojenská operace. Protože na neobsazeném... Ještě není všechno, Oskare, to není cené. Protože na neobsazeném území Ukrajiny se zachová banderovsko-fašistická líheň a nebo se pletu. Děkuji za odpovědi a přeju pěkný zbytek večera, Stanislav. A to je celé. Tak to nemůžeme dneska nikdo z nás říct, co se stane, když se dohodnou o nějakém míru. Ten mír může mít jako součást denacifikaci, ten mír může mít podmínky mezinárodní neutrality a dozorovat nad tím můžou velmoci, včetně teda Spojených států, Ruska, Číny, Británie, proč ne. Neumíme dneska odhadnout, na čem jsou ty státy ochotny se dohodnout a neumíme ani odhadnout, jaké bude to území, kterému se bude říkat Ukrajina. To neumím. Ano, to bude. Proto já říkám, čím díl to bude trvat, ta válka, tím hůř pro Ukrajinu. Buď se zhroutí armáda, a nebo bude v Kyjevu převrat. Já už jsem taky četl takovou studii a zopakuju, nebyla to studie ani z tady odsud, ani z východu. Byla to taková jakoby studie, myslím, že z Francie, kde nevylučoval pisatel, je to nějaký politolog taky, nevylučoval, že už teď se tam formujou síly na odstranění Zelenského, který není mezi Ukrajinci oblíbený. Takhle, jemu končí v květnu mandát. Že? Ty právní předpoklady pro prezidentské volby za války jsou tam ošetřeny, takže s prezidentskými volbama se nepočítá. V Rusku proběhnou, na Ukrajině neproběhnou. A samozřejmě, že tohle bude řada lidí používat jako argument, proč by měl Zelenský skončit. Zelenský se stal symbolem neúspěšné války. Ať se mu to líbí nebo ne, anebo ať se to líbí nám nebo ne, čím díl ta válka bude trvat, tím horším symbolem bude. To je. On se dostal i do propagandistické tísně, protože ta jeho propaganda byla velice dobrá. Britové, abych tak řekl, tyhle ty věci umějí. Ale dostali se do pasti tím, jak vypukla válka,
v západní Asii, to znamená oblasti Gazy. Ano. Ta válka je mnohem krutější. Ano, je. Pro televizní obrazovky zajímavější. Izraelská lobby a množství Palestinců nebo pro palestinských skupin na západě jsou mnohem větší a silnější než pro ukrajinské. Takže to téma Ukrajiny se dostalo do závěsu za tématem Gazy. Nemá dneska jedinou oblast, kde by měl nějakou šanci dostat se do výhody. Jediné, co by mu mohlo pomoci, jsou chyby ruského politicko-vojenského vedení a to já teď už neočekávám. Oni se podle všeho poučili, museli by je ti západní strategové něčím překvapit a nevidím nic na obzoru. Nemluvě o tom, že jsem přesvědčený, že řada lidí v Washingtonu dneska by nejradši z toho všeho utekla. To jsme si řekli před hodinou. Pro ně je důležitější Čína, ne nějaká Ukrajina, ale popravdě řečeno ani ne Rusko. No. Tak máme tady další. Pánové, ten elektrikář má za 2 měsíce deficit 100 miliard a ještě dehonestuje čtvrteční demonstraci zemědělců. Snad po Středulovi půjdou lidé do generální stávky jako v Německu. Díky, Vašek V. Co tomu říkáte? U nás se nechodí do generální stávky, zatím aspoň ne. Lidi si žijí ve své většině dobře a nejsou jednotní. Takže dokud nenarazíme skutečně na masové sociální problémy, tak nějaká generální stávka nepřichází v úvahu. Všimněte si, jak se oživili někteří zemědělci, mám na mysli tu skupinu kolem Jandejska, a co proti ním okamžitě rozjeli média, hlavně ta veřejnoprávní vláda a tak dále. A kdo vzal tu Jandejskou skupinu pod ochranu? V podstatě nikdo. Jo. Zatím ta doba ještě nenazrála pro nějaké velké akce. Jediný, kdy se zmátořila veřejnost proti médiím, to je ta kampaň kolem radaru v Brdech. Ty ulice byly plné, jo, a ten cíl byl zcela jasný. Jo. Ty manifestace, které probíhají teď, tak nemají v zásadě cíl. A když, tak jsou negativistické, to znamená, ať skončí vláda. No dobře, no. Vláda skončí a co přijde? Co přijde, přesně tak. Ta připravenost je zatím malá. To znamená, třeba ta akce, já to říkám bez kratce, omluvám se, Zdenka Jandejska, ta je podle mého názoru výborná, jo, to, a velmi úspěšná. Proč? Protože ať dopadla, jak dopadla, lidi se učí. Učí se tyhle ty metody politické práce užívá. To se nenaučíš ve škamnech, jo? To tě nenaučí kantor, žádný politolog. To musíš prožít. To je sociální zkušenost. Ano. Z toho hlediska ta akce byla nesmírně úspěšná, protože se na tom spousta lidí naučilo. Tak ty tady mám jednu SMS-ku z Německa. Dobrý večer, pánové. Tak si 4 němečtí generálové telefonovali a domlouvali se, jak vyhodí Krymský most do povětří a pak to hodí na Američany, nebo tak ti už tam stejně pobíhají. Rusové to odposlechli a pustili nám to tady s plnou parádou. Skandál, skandál, mysleli si normální lidé. Kde pak skandál? Za to může Putin a ještě to pustí do éteru v pátek, aby to všichni slyšeli. Ne, my držíme všichni spolu a budeme probovat proti imperialismu. Tak to tady máme, píše Milena. No to bylo kouzelné, to prohlášení Pistoria, který se vyhnul, absolutně se vyhnul a rozboru věcného obsahu toho, co uniklo, a obvinil okamžitě Putina, že je to informační válka. No, když je pravda informační válkou, no tak tahle ta válka, ta by mi seděla, no to se mi líbí. Ne, to je celý směšný. Mimochodem, ten rozhovor není úplně špatný. Oni tam v podstatě říkají, že to nejde. Jo.
Na to potřebuješ aspoň 30 zásahů do toho mostu, aby si ho zničil. No a jak chceš zajistit 30 zásahů do toho mostu? No, při kvalitě ruské obrany. To bys musel vypálit, já nevím, já, kolik stovku, možná 200 taurusů, aby si 30krát zasáhl most. A odkud to vypálíš, aby to ty Rusové pro Boha nevěděli, protože oni, představ si, oni na ně budou střílet, na ty chudáky Němce, který obsluhují Taurus. No. Tak v podstatě řekli, že to není možné. Jo? Ty útoky na ten Krymský most mezi náma je nádherný a byl postavený za neuvěřitelně krátkou dobu, tedy na naše české poměry. Tak co se týče těch rychlostí staveb, tak Oskare, já jsem měl video, jak rychle staví Číňani a v jaký kvalitě staví dálnice a v jak nevýhodném terénu. No nestačil jsem zírat a říkal jsem, to snad není možné, co oni dokážou. My tady stavíme 2 kilometry dálnice za rok a oni za ten rok postavějí přes celou soutěžku most, který je ve výšce 230 metrů a jezdí potom dál. Za rok na to potom jezdí auta. Tisíce rychlodrážených kilometrů, no, nastavených, to nemá nikdo na světě. Ne. Řekl bych, že Čína je dneska i architektonickou avantgardou. Ano, to jsou nádherné stavby. Umějí stavět nejen obrovské akce, ale i s estetickým dopadem. Jo, to ano, jako. Ano. Taky to, když se podíváš na ty poslední materiály čínského vedení, když zdůrazňují, že ty změny musí být hezké. Jo. Ten důraz na estetičnou se stal politickým heslem. Jo. To je velice zajímavé, to se ještě nikdy neviděl. Musí ta inovace směrovat tomu, aby ten životní smysl byl hezký. No, mají opravdu nádherný. Mám tady další ještě daleko k úplně dokonalosti, samozřejmě, ale jsou schopni stanovit si cíl a jsou schopni za ním jít. Když se podíváš na to Evropskou komisi, tak to je žvatlá. No, teď jsem si vzpomněl, já jsem to už sice říkal včera s Petrem Žantovským, ale ještě jednou se ptám na tvůj názor. Před nějakým časem tady pan Petr Žantovský mu říká Pepa. Jo, tak já mu říkám jejich prezident. Tak ten tady prohlašoval, že musíme se odstřihnout od všeho ruského, od všeho čínského a já nevím, co ještě. Horoval Port Chajvan, že bychom neměli od Číňanů vůbec nic brát, to by tady nebylo skoro vůbec nic. A teďka jsem se dočetl, myslím, že převčírem nebo včera dokonce, že někde na Moravě Číňani už dlouho plánovali za 3 miliardy postavit lázně, tam někde je tam nějaký akvapark vedle, asi pro 600 pacientů současně, kde by mělo zabejt zaměstnáno asi 250 českých lidí jako obsluha těch lázní. A najednou byl položen základní kámen a viděl jsem tam fotku, jak jejich prezident Pepa na ten základní kámen poklepává kladívkem a libuje si, že konečně se ten projekt s těmi Číňany dostal do fáze výstavby za 3 miliardy. Tak co si o takovým Pepovi myslet, když na jedné straně říká, že všechno čínské je špatně, ale na druhou stranu jim jde poklepat slavnostně na kámen. Ví vůbec, co on z té pusy vypouští? Není on totiž trošičku mladší Biden? Ne, ne. Takhle já se snažím ve svých analýzách vyhýbat se osobním útokům. Takže podle mého názoru byl současný prezident stvořen proto, aby politologové pochopili, že i v politice je možné vyrobit kýč. Takže pro mě je to prostě kýčovitá politika. Ano. Ty chlapce kolem Aspenova institutu, to je tyhle rychlokvašky v politice, to je hrozně nebezpečné. To jsou kluci bez
životních zkušeností, který žijou z brožurek a čím víc jsou ochotní realizovat jednu téze za druhou z těch brožurek, tak tím jsou lepší. Ne, že ta realita je lepší, ale to, že usilují o ty hesla z brožurek, to je to důležité. A to je Soros, a to je Aspen, to je úplně stejné. Že? Ano. A no já zase, mě by to nevadilo, jo? Ale když se podíváš potom na ty výsledky, jo? Ty lidi kolem prezidenta, ty, já nevím, ministry zahraničních věcí. Teď jsem o něm chtěl mluvit, ano. Já nemám nic proti mladým lidem, ale některé funkce v politice prostě vyžadují, když už není jeho genius a takový tam nejsou, tak potřebuješ mít nějak otlučený životem a vědět, o čem ten život je. Víš, já jsem si tak tanky spočítat, když žvatlám o válce s Ruskem. Že? Já jsem si tak vzpomněl před časem maně, že jsem si četl vyjádření západních politiků na našeho tehdejšího ministra zahraničních Kňoubka a tam převažoval velmi, velmi názor, že byl velmi vážený u těch zahraničních partnerů za to na pana Lipavského, tak z toho si dělají srandu. Za samozřejmě diplomatickým způsobem decentním, ale dělají. Takže to je rozdíl. To je bohužel neštěstí. Poslední tři ministři zahraničních věcí, oni to nebyli úplně hloupí, nebo nejsou úplně hloupí lidé, to jako nesporně, jo. Ale k výkonu téhle funkce musíš mít životní zkušenosti a určitou odvahu formulovat národní zájem. A ta odvaha mi chyběla u všech těch tří a ta životní zkušenost. Oni si myslí, jak jsou skvělí, když přisahají věrnost velkému bratrovi. No, tak to může jim prospět osobně a může to dokonce být politika česká na 10 let ještě dopředu. Ale co potom? Co potom? Ten svět se skutečně mění. Ty musíš hledat nový paradigma. A zase znova zdůraznuju, tím nechci říct, že mají vládnout Číňani nebo Rusové, ani náhodou. My jsme lidi západu, ty i já. Co mě vadí, je sebevražedná politika západu díky těmhle těm s prominutím amatérům. Ano, přesně tak, sebevražedná. To mě vadí, jo. Já nikam ze západu neuteču, nemluvím o mým věku. My jsme lidi západu, ale oni jsou prostě ta tragédie toho západu. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Po jedné stránce se mluví, že Evropa vymírá a tak potřebujeme migranty. Po druhé stránce chtějí vyhubit přes 7 miliard lidstva. To samé je to i v USA. Jasné, že to je akce pro zničení západu. O populaci vůbec nejde. Je to jako s tím naprosto pomíleným Green Dealem. Vše je postavené na hlavu, píše Pepa z Ostravy. No, už jsme si to říkali. Už jsme si to tady říkali, ano. Ten Green Deal má zdravý základ. Jo. To je ta tragédie. Jo. I ta Evropská unie má hezkou úvodní ideu. Problém je, že tyhle ti politici dokážou zprofanovat. Ano. Když se podíváš na statistiky, tak velice snadno zjistí, že nejvíc investic do životního prostředí nedává Evropská unie, ale Čína. Akorát, že to dělá tak, že tím neohrožuje životní úroveň ostatních lidí a nedělá to ve jménu dobrého bydla nějakých hobbystů, ale ve jménu kvality života občanů. A funguje to. Jo? Nekladou si absurdní cíle, jo? Ale kladou si postupní cíle, které jsou zvládnutelné. To je ten princip samotného starat se o životní prostředí je přece správný. To, co je na tom nejhorší na těch experimentech Evropské komise, je to, že tyhle ty krásné ideje zprofanují
a odradí od nich i lidi, kteří by jinak s tím byli ochotní spolupracovat. Protože jsou nesmyslný. Tak další dotaz. Ty projekty jsou šílený. Šílený. Dobrý večer, pánové, tady Eva z Moravy. Ohledně války na Ukrajině mám obavy, že naše vláda a Spojené státy dělají všechno proto, aby nás do té války zatáhli. Nechápu, jak se dnešní mladí zvládají učit, protože já bych měla pocit, že nemá cenu studovat, když skončíme nakonec stejně všichni v jaderném pekle. Mám z toho opravdu strach. Jinak k té Van Leyenové. My na Moravě o těchto lidech říkáme, že jsou takzvaně splachovací. To znamená, že jim úplně jedno, co si o nich kdo myslí, hlavně, že dosáhnou svého. Jinak moc děkuji za pořad a přeji pěkný zbytek dne a vše nejlepší, píše posluchačka Eva. No, to si samozřejmě rozumíme, ale parta lidí, kteří jsou, jak kolegyně říká, splachovací, tak ona je velice, velice rozvětvená a umí si pomáhat. Jo. To je to přesně, co ty naše lidi neumějí. Ty naše lidi jsou rozhádaný a pomoci neumějí. Hmm. Nemluvím o tom, že samozřejmě na straně těch Aspenů a Uršuje von der Leyen jsou velký peníze. Ano. To je potom o jiné politice. Ta představa o tom, že nás nechají vymřít, no, já myslím, že to jsou trošku takové ty vystrašené konspirační teorie. Oni by, kdo by na ně pracoval, jo? To není legrace. No, oni tvrdí, že by stačila miliarda. No, to si právě brzy uvědomili, že nikoliv, jo. Oni by s 1 miliardou otroku samozřejmě by žili, jo, ale jakou miliardu, jak si to představují? Nevím. Bez Evropy, to je prostě nesmysl. Ty potřebuješ kvalifikovanou obsluh těm autonomním přístrojům, které budou jednou dělat ekonomiku. Ty přístroje nejen, že oberou práci některým lidem, ale oni vytvářejí nové profese. A ty profese budou potřebovat nějaký servis. Jo. Ta představa o tom, že stroje budou opravovat stroje, no to se dostáváme k evoluci mezi strojem a to najednou tu máme Darwina mezi kolečkama a převodovým vlákama a všem tímhle s tím. Dobře, no toho máme plný science fiction. Kus pravdy na tom je, protože složitá fyzika, to se říká chemie, složité chemie se říká biologie, takže ze stroje se může stát živý organismus, ale trvá to několik miliard let. No. Máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, prosím vás, jaký máte názor na slova pana Babiše, že zvolení zástupci typu paní Jourová bylo chybné a v budoucích volbách je už nebudou nominovat, píše Tomáš z Vysočiny. No samozřejmě, že to byla chyba. No, ale tyhle ty chyby se nemají stávat a ne si je uvědomovat potom, když se vám tyhle lidi vymknou z rukou. To od začátku bylo jasné, že to je špatně. No, to je dáma, která je na úrovni, já nevím, náměstka ministra, ne, na Evropskou komisi, nemluví o tom, že ty lidi se dostanou do Evropské komise a pak teprve se pro ně hledá rezort. No, ona dělá dneska lidský práva, který nikdy nedělala. To všechno chce nějaké životní studium, takovýhle profese. To je stejný jako Američani mají v úschavě, že ministrem obrany musí být civil, no, nesmí být voják. No. To je princip, který je samozřejmě přežitý, ale budíš. Jo. Americkým prezidentem může být voják, ale nesmí být ministrem obrany. No. Ale u nás se to pochopilo tak, že civil je amatér. To není pravda v Americe. Americký minister obrany, to jsou lidi s velkou kvalifikací a něco už v té oblasti dokázali. Jako opravdu dokázali. Kissinger jako minister zahraničí měl za sebou jo, nějaké knihy, jo, nějaké přednášky. Jo. To,
A to tež platí, já nevím, o McNamarovi jako ministrovi obrany. A to, civil není to tež, co amatér. My tady máme vládu amatéru. No, my tu máme amatéry. Přesně tak. To je člověka, který včera nebyl nic, najednou je ministr. Hmm. A nejde mi o to, že je nic, řekněme, v vulgárním slova smyslu. Jde mi o to, že nemá prostor pro sbírání životních zkušeností. To je prostě, ty lidi jsou pak velice snadno manipulovatelní, proto jsou vybíráni do těch pozic. Proto si je Aspen a Soros vybírá. Ano, proto si je taky připravuje, přesně tak. A já, když jsem se koukal, tak se to těmi absolventy Aspenu tady u nás jenom hemží. Ano, jenom hemží. Poslední dotaz, protože se nám blíží konec. Dobrý večer, pánové. Co si myslíte o tom, že se množí předpoklady, že ta válka na Ukrajině by mohla skončit do konce letošního roku? Ptá se posluchač Zdeněk. No, za prvé, nic bych si nepřál víc. Za druhé, já už jsem to odhadoval několikrát, že skončí. A proto jsem se tady si příliš netroufám, ale máme dvě možnosti, jak by to mohlo rychle skončit. To znamená převrat Kyjevě a rozpad vůle a uvnitř armády. To znamená na frontě. Ano. A obojí je podle mého možné a řekl bych od května nahoru pravděpodobně. Ale jak říkám, pracujeme jenom s informacemi z otevřených zdrojů a s nějakou tou životní zkušeností, o které tady pořád breptáme. Ale něco by z toho mohlo vyjít. No. Takže já pevně doufám, že by to do konce roku skončit mělo, ale nevylučuju, že se to bohužel protáhne. No. Tak budoucnost se v politice odhaduje v hypotézách. Jo. To znamená, jaká je pravděpodobnost toho, že skončí, jaká je pravděpodobnost, že neskončí. To znamená, pravděpodobnost, že skončí, my jsme dali dneska na 70% a že neskončí na 30%. Já bych si to strašně moc přál, protože tam jsou odhady, že tam padlo už na milion mladých, nebo ne mladých, ale mužů a žen, protože jsou tam informace o tom, že už tam Kyjev, že už tam posílá do první linie, do toho mlynku na maso, že už tam posílá ženské dobrovolnice a nedávno jsem četl, že tam byla právě nějaká jednotka ženská, že byly během strašně krátké doby všechny ženy zabity. Takže já nemám rád zabíjení, takže bych se jenom přimlouval, Oskare, k tomu, aby ta válka co nejdřív skončila, že stejně jednou skončit musí. No právě. No takže proč ji protahovat? Podívejme se, jak dopadla válka ve Vietnamu. Já když vidím, a nedávno jsem si zrovna to pustil, to video, jak utíkali tu poslední helikoptéry, jo, a tam dole už tam jel tank s tou vietnamskou vlajkou, tak jsem si říkal, panečku, ty brali roha, ani nestačili všichni utíct. Jak rychle utíkali z Afganistánu po 20 letech. Afganistán je ten základní model. Tak. A tím ti říká, že si někdo už jedno uvědomil, že rozhodně tohle není priorita. Ano? A je to stejná parta, která odešla z Afganistánu, která se nechala uvrtat do války na Ukrajině. No přesně tak, stejná parta. To až zůstává rozum stát, že z deště pod okap, no to je slabý slovo, z deště na dno oceánu. Je to opravdu hrozný. Tak, vážení přátelé, za prvé já děkuju, Oskare, tobě, že jsi si na nás udělal čas. Já se omlouvám, že jsem dneska nebyl schopný pořádně formulovat. No jo, byl jsi dobrý jako vždycky, mi se to líbilo. Já tě jenom můžu slíbit, že posledně jsme měli velikou pauzu mezi jednotlivými pořady, že se to změní a přeju ti, aby si se ti dařila práce, protože jsem předpokládám, že píšeš další knihu. To předpokládáš správně a dokonce mi to v poslední době trošku šlo, proto jsem takový unavený. Takže ti přeju, ať ta kniha ti dopadne dobře. Hlavně, aby zdraví drželo. No, budeme mít jaro, takže
budeme mít jasně. teplo, takže co si můžeme stěžovat my v našem věku, že jo. Takže ještě jednou moc děkuju a přeju všechno nejlepší a samozřejmě Šárce, no a já se zase někdy ozvu. Takže naslyšenou, přátelé. Naslyšenou a dobrou noc. Dobrou noc. Tak a zítra už tady bude inzerovaný doktor Ivan David. Bude to zase zajímavé povídání, takže si to nenechte ujít. A já ještě nevím, jestli to bude tady přímo ve studiu, nebo jestli budeme po Skypeu, ale poslední praxe nám ukázala, že pan doktor David radí přijede k nám do studia, protože mu to víc vyhovuje. Takže to bude zítra od 19 hodin. No a já se s vámi ze studia Beta Svobodného rádia taky loučím a přeji dobrou noc.